Takže 11 let to má. Radši co nejvíc, ne? A díky, jak je to? To věci nefungují, ale je to závno. Jo, to je to koně. To je už zavřeli to částečně toto vetrání.
Bylo docela dlouhé, běže. No, to je lepší. No, jasně. Jo, to padá pěkně. Co? Aby se rozpěl. Myslím, dej si nále jako rozpěl. Ještě jeden nemůžu. To mám mikrofon, to je dobrý. Aj to. Tak mi ne, vole, akorát.